určitě je to pro mě jakoby meta, která mě žene teďka jakoby dopředu, protože dostat se do toho klubu ligových kanonýrů není to úplně jednoduchý, ještě vlastně velkou většinu těch gólů mám v zahraničí, takže tím ještě to prostě jakoby těžší, než kdybych celou dobu byl doma v Česku. Tak. Jo, absolutně, tady vlastně všichni mi to i říkají hned od prvního vlastně tréninku, když jsem se sem vrátil, a lidi a ty novináři a všichni mi viděli, tak říkají, že úplně ze mě to září prostě, že jsem šťastný, že můžu být zpátky, a tak to taky je, no. Po tom, co jsem si tam prošel, tak prostě tohleto, hned jsem věděl, že když jsem tam rozvázal tu smlouvu, že priorita je pro mě se vrátit sem, a jsem šťastný, že to tak dopadlo. Tak já jsem vlastně nebyl jako až tak dlouho bez zápasu, bez tréninku, a vlastně poslední zápas jakoby soutěžní, co jsem odehrál, tak bylo vlastně v Gaziantepu za Repre. A tak to je takový jakoby úsměvný trochu, no, ale pak vlastně jsem se vrátil, jak jsem rozvázal tu smlouvu, a jako měl jsem každodenní prostě režim, že jsem trénoval, a pak vlastně jsem se domluvil i, už jsem to někde říkal v nějakém rozhovoru, jak jsem se domluvil v Jablonci a trénoval jsem s Bčkem Jablonce, takže normálně jsem jako byl v procesu a jako neměl jsem skoro žádný dny volna, takže samozřejmě pak je rozdíl toho, když člověk trénuje sám a pak přijde jakoby na ten trénink s tím týmem, ale tím, že jsem trénoval s tím Jabloncem, takže jsem prostě byl v tom procesu i s tím týmem, a pak když jsem přišel sem, tak vlastně hned jsem tady dělal nějaký ty fyzické testy a to, a byl jsem jakoby v optimálu, hlavně ty lidi všichni, co mi tady znají, ty trenéři, takže ví prostě, co je optimum pro moje tělo, a prostě nebyl v tom problém, takže jsem tady měl nějaký 2-3 tréninky a vlastně hned jsem šel na nějakou část jakoby do zápasu, no a pak vlastně v druhém zápase hned jsem dal góla, takže jako super návrat pro mě, i vidím, že lidi okolo klubu a fanoušci a všichni jsou šťastní, že jsem se vrátil, a tak by to mělo být, no. Jo, bylo to prostě, já jsem v tomhle tom byl opatrný, že jsem věděl, jak to v tom Turecku funguje, ale prostě byli tam lidi, kterým já jsem volal, kteří tam hráli, i tady prostě, tady mám v Legii Srba, který tam měl kamarády, kteří tam hráli, a tak jako zjišťoval jsem si prostě ze všech stran, jak to tam fakt funguje, a jako dostal jsem jenom dobrý feedback, že to je vlastně jediný klub v Turecku, který má, já nevím, měsíční zpoždění s těma financema, což je jako absolutně super v Řecku, protože vím, že ty velký kluby tam třeba 6-7 měsíců prostě nevidí člověk ani korunu, takže tohle, jako měl jsem prostě jenom dobrý informace o tom. I jsem si, jako si myslím, hodně sednul, když mě volal sportovní ředitel a trenér, tak jsme si jako hodně sedli lidsky, no, a pak byly třeba situace nebo takové věci, že on mi řekl, že zná Legii a všechno, že ví, jaký tady máme jakoby ty tréninkové podmínky a že tam je to stejný a to. Teď mě poslal na WhatsApp nějaký jakoby projekt toho tréninkového centra a tak, a teď já jsem tam přijel už podepsanou smlouvu a všechno. A říkám, trenér, a kde je to tréninkový centrum? No, on takhle mě vzal za ruku, vyšli jsme tam ven, a on takhle ukazuje tam někam do dálky a tam prostě pouště, no, a tam někde to má být, ale kdy to nevíme. No. Takže prostě v takovýmhle stylu se to odehrávalo, no. Nebo když prostě jsem si s ním volal poprvé a říkám, že prostě nechci tam jakoby do toho Turecka, prostě obecně kvůli tomu, že vím, že tam je ten problém s těma penězma, že já nechci prostě žít v tom, že nebudu vědět, kdy dostanu peníze, jestli je dostanu, a přesně tohle, co jsem říkal předtím, že pak hráči neřeší fotbal na tréninku, že řeší jenom prostě ty peníze a to, a že prostě to nechci, a on, že tady není žádný problém a to.
No, přišel jsem tam a pak mi si mi zavolal, já nevím, to byl druhý, třetí den tam němu do kanclu a řekl mi, že minulý rok od prosince do května neviděli ani korunu. Tak já říkám, proč si mi tohle to neřekl, jako, to bych tady prostě nebyl. No. Takže spousta věcí dohromady. No. To je otázka na moji ženu. Ta to ví úplně přesně, já to přesně nevím, ale 100%. Myslím, že jak byla ta covid pauza, tak tady jsme si jakoby vzali nějaký A4 a dělali jsme si takový poznámky, že jednou napíšeme jako knížku, že to jsou jako občas to jsou takový story, to fakt jako to by ani, ne ani, abych to prodával, že bych si to napsal prostě pro sebe a aby se měl prostě, abych si to všechno pamatoval, protože někdy to jsou takový storky, že to by fakt nikdo nevěřil, ale no, 20, 23, 24, teďka když počítám, je to, že se budou stěhovat zase sem, takže jako okolo 25krát určitě, no. Když to začínalo, tak, nebo když jsme šli poprvé, jsme se stěhovali v Německu, tak si pamatuju, že jsme se stěhovali kamionem, že to bylo prostě všechno jsme měli sebou, no a pak čím to bylo jakoby častější a častější, tak těch věcí bylo míň a teď do toho Turecka, tak to jsme měli celá rodina, nevím, 6 kufrů a to máme jako dvě děti, takže to bylo absolutně jako na light. A teď tady do Varšavy, tak jsem přijel, mám dva velký kufry, jeden malý kufr a baťůžek. Takže jako teď jsme absolutně jako taky minimalistický. A kdokoliv nám cokoliv dá, tak to se křižujeme, jenom že prostě to vidíme hned, prostě jak se zase někam budeme stěhovat, takže to bude další prostě krám. Takže se snažíme prostě všech těch věcí, co máme a nepotřebujeme jako se toho zbavit. No. Polsko až asi druhý, ne, řeknu, prostě jsme se zamilovali, od prvního dne jsme se zamilovali i s rodinou do Řecka a oba se tam cítíme prostě úplně neskutečně, proto taky jsme si tam jako pořídili bydlení a myslím si, že to není ani nějaký tajemství, že jako i po kariéře tam chceme jako žít na stálo, nebo aspoň na nějakou část jakoby roku určitě, no. Takže tam jako vlastně, když jedeme jakoby domů, ok, jedeme do Česka, ale stejně se cítíme i tam v Řecku. No a pak samozřejmě taky super angažmá bylo Španělsko, Las Palmas, ale tak to počítám takový ty holiday destination, no a pak tady ta Varšava je taky super město a přirovnal bych to jakoby k Praze, no i prostě je nám tady asi dobře, jakoby ta mentalita a všechno je hrozně podobný Česku, jakoby ten jazyk a všechno, takže tady jsem se prostě, nikde jsem se necítil tak jako tady po všech stránkách, takže jakoby asi ta Varšava stejně, když jakoby tak obecně je to prostě jako na prvním místě. No, jako rodiče, ty jsou z toho mají úplně hotový, protože ty vlastně, já jim řeknu, že jedu domů a oni se mi ptají, kam jako domů, takže oni, protože říkají, že to nemůžou pochopit, jako že se cítím někde líp než v Česku nebo tak, takže, ale tak vlastně já od nějakých těch 16-17 jsem prostě pryč z Česka, takže už jsem měl jakoby byly časy, že jsem se cítil, že fakt do Prahy jakoby, nebo do Česka se jako nikdy nebudu vracet, ale teď jakoby myslíme tak, že to bude tak, že já nevím, část toho roku budeme trávit někde takhle v tom Řecku a pak na ty měsíce, jakoby, kde není ani v tom Řecku jakoby dobře na tu zimu, tak budeme v Čechách. No. Vždycky, když jsem někam šel, tak se jako fakt snažím naučit, protože i pro ten další jako život je to prostě, je to super a já nevím, třeba by mi lákalo nějaký sportovní ředitel nebo agent a to prostě vyžaduje, to je jakoby takový základní kritérium, jsou ty jazyky, takže
Tak anglicky, německy, španělsky. Mám dobrý to prostě, že tady všechny ty jazyky použiju prostě denně, no. Že tady mám hráče, s kterýma prostě můžu ty jazyky používat denně, takže jako to je prostě to nejlepší, co se může stát. No, polsky jako to vůbec nepočítám, protože to je jako hrozně podobný, je to češtině, ty první, já nevím, týdny, jak jsem koukal, ani mi to jako nějak nelákalo se to učit, ale pak člověk prostě zjistí, že po pár týdnech tak se to naposlouchá, je tam prostě pár jiných slov, jinak je to hrozně podobný jakoby tej češtině a člověk se to učit nemusí, no. A takže no, nějaký základy mám jakoby řečtiny, ale to se chci jakoby naučit pořádně, až tam budeme žít. No, asi to mistrovství světa. A to bylo taky toto vlastně. Já jsem tam jel s Ondrou Mazuchem, myslím, tak jsme byli o tři roky mladší než jakoby všichni ostatní, takže a bylo to prostě takový úplně fakt velký turnaj, vlastně hráli jsme tam proti těm klukům z té Argenty, tam byl Aguero, Di Maria, tyhle ty všichni, co prostě pak já nevím, ta Evropa jim ležela, nebo doteď vlastně. Takže tam jako jsme hráli fakt proti velkým budoucím hráčům a i pro mě to bylo prostě jec, já nevím, tam byl Feňa a prostě tohle skupina. On už teď se na to taky koukal, nějaká knížka o tom vyšla, už taky moc jich nehraje. Tam taky, myslím, dva, tři kluci ještě hrajeme, jinak už, myslím, já a Suchar. Ára Suchý ještě hrajeme, jinak jako už tam taky toho, těch kluků moc nehraje, no. Ale to byl asi takovej jakoby největší turnaj, no. Pak samozřejmě já vzpomínám na tu 17, to jsem dával góla ve finále s Ruskem. A no, asi tak, pak ta 21, to byl to úspěch, ale jakoby asi se očekávalo víc od té jakoby naší generace, kdy jsme zase vyhrávali jakoby všechno, takže pak jakoby v konci to byl takový spíš neúspěch, že jsme pak ani nepostoupili na tu olympiádu, no. Ale jinak mám jako krásný vzpomínky vlastně na tu mládežnickou repre, já nevím, byl jsem od 16 do 21, v té 21 mám nějaký rekord, snad jakoby gólů nejvíc v 21, protože jsem tam byl, já nevím, asi 3 nebo 4 roky, takže na to mám krásný vzpomínky, no. Ale tak je to hezký, no. Je to hezký, až skončím, tak si to tam někde vystavím taky a budu na to koukat, až mi vypadají vlasy.